Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. V jednom komentáři mi přistal dotaz, zda bych nenatočila jak zahraničím. tak jsem si řekla, že proč ne, je to fajn nápad, určitě je to zase věc, která spousta lidem pomůže a řekla jsem si, že k tomu přidám vlastně i farach a všechno vlastně možný, co mě napadne, co se týče kytiček, protože tu farach třeba jsme si ukázali na aktulkách, když tenkrát přišla, ale mám pocit, že jsem tam toho moc nevysvětlila, světla, moc jsem to neskoumala, bylo to takový jako první objevování s těma aktuálkami. a podala jsem vlastně info, který bylo čistě jenom v news a některé věci by tam mohly chybět, takže si to tady dneska všechno tak jako zkompletizujeme a rovnou se vrhneme na to. Jako první začneme tou farach, protože ta farach vlastně veškerý ty kytičky spouští. Farach je dostupná od pátého levelu a na to, abyste spustili ty počáteční questy, nepotřebujete Star Rider. Farach se totiž objeví na cestě od Doyle aby k Hollywood a chce po vás, abyste jí pomohli pozbírat nějaké předměty. Následně potom zmizí do Vale Dale a tady už potřebujete Star Rider. Jakmile dorazíte za farách do Vailedale, tak vám spustí další kvestíky, kterýma vás vlastně tím sběrem květinek provede. Ukáže vám všech šest květinek, které vlastně budete sbírat. Poprosí vás, abyste běželi utrhnout dva heřmánky, které najdete u té zříceniny, u toho rozpadlého domku a následně ji je přivezete. Ukážu vám vlastně, jak udělat první objednávku pro Avalona a to byl heřmánkový čaj. No ale na ty objednávky se podíváme až trošku později. Chtěla jsem začít s tou farach, protože vlastně od 5. levelu a je v podstatě od úplného začátku. Teď se přesuneme k tomu zahraničení. K tomu, aby se vám vlastně odemklo tyhle ty všechny záhonky, které za mnou vidíte, potřebujete odemknout cestu země pomocí světílek. Ty světílka sbíráte tady všude možně po holou vůc a následně u tohoto kamene vlastně rozměňujete za různé uh, bonusy, ať už uh, lepší sbírání světílek nebo uh, právě to zahraničení. Tady v té první cestě Path of Vimsi si odemykáte uh, rychlejší sběr světlušek. Na to se ale dneska zaměřovat nebudeme, protože dnešní videjko je čistě o tom zahraničení, které je teda tady. K tomu, abyste odemkli vlastně co nejvíce těch záhonků a mohli více pěstovat, potřebujete odemknout Overflowing Earth, což je myslím toto. Ano, toto. Toto je první level, to vám odemkne vlastně některé záhonky, Potom, kde je ta dvojka? Tady je druhý level, který vám odemkne další záhonky. Tady máte zase více záhonků. Tady máte zase více záhonků. Takže tento, tyto okýnka, ten Overflowing Earth vám odemkne ty záhonky. Jakmile odemknete záhonky, samozřejmě musí tomu ještě předcházet úplně první, ten, ten, první level, kde vás tato paní naučí pomocí úkolů zahraničení. A jakmile odemknete teda ty záhonky, tak se přesunete sem a tady budete potřebovat sazeničky. Já mám už úplně všechno zasázený, si můžete všimnout až tady dozadu. Takže já teď vytrhám pár kytiček, aby jsme si předvedli, jak to všechno funguje. Utrhnu tady tu a vlastně zasadíte si do toho jakoukoliv květinku budete chtít. Samozřejmě v tutoriálu nejdřív to bude chtít, myslím, že B-Balm, ale potom, jakmile projdete tím tutoriálem u té paní, tak můžete sázet naprosto všechno. Takhle si to zasadíme. A můžete si všimnout, že nám to žere ty semínka. Semínka se dají získávat z těchto hromádek toho listí nahrabaného, které musíte projet trošku jako větší rychlostí. Myslím, že v klusu to nejde, ale tím cvalíkem už jo, takhle to prostě proběhnete a vyskočí z toho různé předměty. Jo. To semínko není úplně garantovaný. A jsou tam různé předměty, jak si můžete všimnout, jsou tam světlušky, jsou tam ty garden powder a semínka a jsou tam i nově i různé květinky, takže vlastně prohrabáváním pro těch hromádek získáváte semínka, které potom používáte následně v zahraničení. Potom tímto řádkem vlastně docílíte to, že ta semínka získáváte nějakým způsobem častěji. Třeba tady je, že vlastně když pozbíráme ty květinky, tak je menší šance na to, že se to semínko vrátí a podobně. No, vrátíme se zpátky k těm záhonkům a podíváme se vlastně na ta zasazená semínka, co jsme si zasadili tady do toho záhonku. Každé semínko trvá nějakou určitou dobu, můžete se podívat, že tady flax je za 37 minut vlastně vyroste. Neopak, tady býbal trvá celkem tři hodiny, než vyroste. Takže vaším úkolem teď bude buď počkat, a nebo si vlastně ty semínka, ty květinky zahnojit. K tomu, abyste získali hnojivo, tak se zase musíte přesunout k tomuto kameni a odemknout si recepty. Recepty jsou toto, ano, tady máte první hnojivo, potom tom toto by mělo být druhé hnojivo a tento pětlíček je třetí hnojivo. Jakmile si hnojiva odemknete, tak se přesunete k tomuhle stolečku a tady si musíte hnojiva vyrobit. Tady je úplně to základní hnojivo, na které potřebujete pouze mech a vodu. Tady je potom lepší hnojivo, ke kterému musíte přidat ještě vlastně tady speciální květinku, a pak tady máme třetí hnojivo, ke kterému potřebujeme zase tuto květinku. Ty květinky, které jste teď viděli, které potřebujete na hnojivo, se dají získat křížením rostlin. Takže doporučuji nedávat vedle sebe uh, tři stejné květinky, jako jsem tomu dělala za začátku. Ale doporučuji ty květinky kombinovat. Prováděla jsem nějaký průzkum a z různých diskuzí jsem se dozvěděla. Že na tu květinku Druid Sorou, což je vlastně tahle květinka, tak musíte kombinovat flax a chamomil. Nevím vůbec, jak se to vysluje, chamomil, Kamomil, chamomil. já vůbec, vůbec netuším. Prostě potřebujete len a hermánek. Na to, abyste získali tu druhou kytičku Lumopetal, tak musíte kombinovat mech. A ruby, což je mos, mos a ruby. <laughs> Samozřejmě to nepokvete po každé. Je tam nějaká jistá šance na to, aby vlastně ty květinky vyrostly. Pokud se nepletu, tak je, myslím, i nějaký bonus na to, aby byla větší šance. To bych vám teď konkecela. A já vůbec nevím, jo? já jsem si to odemykala prostě postupně. <laughs> Nějak jsem to neřešila. Tady si můžete všimnout, že mám ty květinky naroubované. Jo, že opravdu heřmánek s tím Lenem uh, produkují tyto květinky, a naopak tady, kde to bylo? Jo, tam to taky bylo. Tady můžete si všimnout že tady jsem zkoušela různé kombinace, ale důležité je, že Mech s tou rubiou zase vyprodukovali tuhle tu druhou květinku, a to samý tady, jo mech a rubě a zase tam je ta růžová květinka. No a jakmile vlastně si květinky zahnujíte nebo počkáte, až vyrostou a budete je moc sklidit, tak potom můžete květinky i různě využívat. Na to využití se teď podíváme. Tak buď můžete květinky využít přímo tady vlastně u toho stolečku, kde se vyrábí fertilizér, tak máte hnedka druhý stoleček. Tady můžete si vyrobit seno pro koníky, Můžete si vyrobit tadyhle Pamlsky Happy Hoof Treats. Tyto Pamlsky vám zlepší náladu koníka. Dále tady máme Garden Powder což vlastně potřebujete k tomu, k té runologii. Potom je tady Travel Dust, což je hrozně užitečná věcička. Díky tomuto Travel Dustu si můžete odevřít přepravák z, z jakéhokoliv místa na mapě. Nemusíte jet k přepraváku, když jste zrovna třeba daleko od přepraváku, nechce se vám běhat a nebo nechcete, se, nechcete dělat pick up, tak si použijete tento powder, odemkne se vám vlastně jakoby Okínko, které se vám odemkne, nebo které se vám otevře při vstupu do přepraváku a můžete si kamkoliv přepravit. Dále tady je potom vlastně výroba světý lék. za pět semínek si můžete vyrobit 100 světý lék. A tady potom je Jar of Wisdom, což vám vlastně dá. Hrozně málo XPček pro koně, ani nepíšou kolik, já jsem si to minule dala, dala mi to takovou jako docela bídu, vůbec se mě nenapadlo koukat, kolik to dá, nekoukala jsem si, kolik jsem měla před použitím těch zkušeností, takže to vám teď neřeknu. K tomu, abyste vlastně měli všechny tyhle recepty, zase si je musíte naučit, musíte si je odemknout, takže se přesuneme opět ke kameni a ukážeme si, které to vlastně jsou, tak tady celá tahle ta řada jsou recepty. Tady si můžete všimnout, že ještě nemám něco tady to, jo, to jsem ještě neodemkla, takže to vám bohužel teď neukážu. No, jak použít předměty, které jsme teď vlastně si ukázali. Sedíte klasicky na koni, můžete v i stát. Dáte si kvěčko a tady máte tuhle tu vlastně lahvičku. No a tady už můžete koníkovi dát vlastně cokoliv. Pamlsky já teď dávat nebudu, protože nemám, uh, nemám špatnou náladu. <laughs> a, takže si použijeme také XP. No a přidalo vám to vlastně 100 XP, takže taková docela bídička. <laughs> Výroba u tohoto stolečku ale není úplně kompletní využití květinek. U farach se dají květinky využívat stejně skvěle. Přesuneme se k ní. Farach je teda tady. A farach je na reputaci. Pokud chcete zvyšovat reputaci, tak u tohoto okýnka můžete dávat do té schránky vlastně kytičky a ona vám za ty kytičky bude zvyšovat reputaci. To už je zase na vaše jakoby volba, jestli chcete takhle ty kytičky plácat nebo jestli si je chcete šetřit na tu výrobu. První možnost, jak využívat kytíčky u Farach, je tato tabule, kde získáváte i dost pěkné šilingy. Každý den tu máte tři objednávky, které si musíte přečíst, co máte dělat. Ty objednávky si zaškrtnete. Já asi teď v tuto chvíli nebudu dělat všechny. Jenom si vezmeme třeba tadyhle tu jednu. A musíte si přečíst, co potřebujete. Jo? Holy needs lip balm. Takže musíte vyrobit lip balm. V tom případě se teď přesunete. Tak, přesuneme se k tady tomu prvnímu stolečku, protože tady si vyrábíte věci. A najdete si uh, lip balm. Vyrobíte. Pokud samozřejmě máte na to květinky. No, a ještě, než to půjdeme odevzdat, tak si předvedeme, co máme tady. Tady ten stoleček já vám neukážu, protože já už mám všechny setíky vyrobený a už mě to do něj nepustí, ale ukážu vám tento stoleček, protože setíky na koně můžete z nějakého důvodu dělat neomezeně. Takže tady uh, jsou věci na jezdce a tady jsou teda věci na koníka. Uh, jsou tu uh, různé setíky, k některým potřebujete pouze květinky a k jednomu potřebujete dokonce i odpadky, jo, můžete si všimnout. Uh, tady si vyberete, co byste chtěli vyrobit a musíte se podívat, co musíte vyrobit, jo. Můžete, když na to ukážete, tak si všimnete, že musíte udělat pětkrát purple cloth. A pětkrát sedl polish. Tyhle ty předměty zase vyrábíte u toho prvního stolečku, takže musíte si to vyrobit, potom se vrátit zase k tomu druhému stolečku a už ten hotový produkt si vyrobit. A takhle to děláte vlastně do klečka, dokud nemáte všechny vaše vysněné setíky. A když už máte všechny, jako třeba já, tak potom můžete se zaměřit čistě na ty objednávky a vydělávat si tak ty šilingy, protože když se podíváte, tady máte 170 za objednávku, 170, 170, někdy tam bývají i vyšší ceny. A myslím si, že kolem 250 tam i něco bylo, pokud se nepletu. Já jsem to teď dlouho nedělala, takže teď si jistě úplně nemůžu jako vzpomenout. Ale pojďme si odevzat tu objednávku. Je to holy. A pokud nevíte, kdo je holy, tak není nic jednoduššího, než si otevřít mapu. A ideálně si takhle zapnout tady ty, ty šipečky. Oni se vám teda ukážou i tady to ignorujte. Důležitý je, že se objevili tady a tam my teda teď pojedeme. Může se stát, že ty šipečky na mapě ani neuvidíte, protože některá NPC jsou uh, třeba na Governor Fall, na ID place a podobně. Takže uh, fakt si potom musíte podívat, komu to máte odevzdat a projít si, když tak ty ostatní mapy, případně si vygooglit uh, to jméno toho NPC a podívat se přes fandom, uh, kde se nachází a dorazit tam. Uh, já jsem zapomněla, kam jdeme na peninsulu. Odevzdáme ho její objednávku. Tady koukám, on to schovává tuto. Vy normálně uvidíte šipečky, jo? Ale já mám ten user interface schovaný, takže uh, musím jít poslepu po té budce. Tak, tady to odevzdáme. A můžete si všimnout, že jsme dostali vlastně odměnu za to. Tak, z dnešního videjka je to všechno. Já doufám, že jsem na nic nezapomněla. V tuto chvíli si myslím, že jsem fakt jako vypíchla všechno důležitý. Ale kdyby přece jenom něco, tak klidně napište do komentářů a já vám tam odpovím, nebo pokud někdo něco doplní, tak připíchnu ten Komentář. Pokud máte s čímkoliv problém a chtěli byste zase nějaké videjko, které takhle jako pomůže, tak napište ideálně asi vždycky pod nejnovější videjko. Pokud na to nezareaguju, klidně napište i pod další videjko, protože je dost možný, že se třeba komentáře nevšimnu. A já, jakmile na to zareaguju, tak potom bych sedla a zase natočila, ať máme více pomocných videí, Jeď. ten kanál je taky trošičku užitečný než v oblbinkách. <laughs> Doufám, že vám videjko pomohlo, já moc krát děkuji za zhlédnutí, pokud se vám videjko líbilo a pomohlo vám, budu ráda, když dáte like a komentář. Videjko můžete také sdílet, ať pomůže co nejvíce lidem a pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Já se s váma dneska loučím, mějte se krásně, ahoj!